Dobrý den, jmenuji se Pavel Lasák a v dnešním videu vám ukážu, jak vytvořit úkol v terénu v aplikaci Vectorio. Tak já mám zapnuté určování polohy, následně dám vytvořit úkol, dám mu název, mohl bych zvolit typ, status, prioritu, komu je přiřazen, klasicky začnu psát e-mail. Je dobré, že je rozlišeno jednoznačná zodpovědnost, kdo je za ten úkol zodpovědný a kdo se na něj může dívat, tak to můžou být klidně všichni. Mohl dát, do kdy má být úkol splněn, tak já to tady dám. Zároveň mohl dát nějakou hlavičku nebo tag, tak mě napadá třeba označení stavebního objektu. Umístím tam popis, tak to bude tady prověř stav chodníku. Tak, přidám polohu, takhle pěkně kliknutím do mapy. Mohl přidat další pohledy, nepotřebuji, vytvořím úkol. Následně ještě mohu přidat například fotografii nebo video. A je hotovo. Pokud mám zaškrtnutou tuto volbu polohy, jednotlivé úkoly se mi zobrazují přímo takhle na mapě a já se mezi němu mohu přepínat i tímto způsobem. Zároveň je možné všechny úkoly exportovat do Excelu nebo do PDF, případně sdílet na ně odkaz. Děkuji, to je pro dnešek vše a těším se příště na viděnou a naslyšenou a budu rád, když budete odebírat můj kanál na YouTube a sledovat můj profil na LinkedInu. Nashledanou.